Slováci jsou tady výborní, to se ví, že tady chodí hodně lidí a my musíme hrát pro ně. Sice fanoušku na juniorském hokeji, to je určitě vynikající. Chci poděkovat za celý tým a bylo to určitě super atmosféra, táhli nás dopředu a myslím, že pro všechny kluky to byla motivace tady prostě do těch střel hádají a zvítězí.